Dobré, to vidím, že to točí. No. Jinak. Ty ksic, to je furt za hovno. Tak. Nemůžu říkat tak, když tleskám, ty vole. Tak, lidi. Tak, lidi. No, tak jsem mal. Tak, lidi. Já všichni zdravím. Rozhodl jsem se, že vám natočím NAU video s mojí novou new kamerou Hero 10. Takže just tak. Jste vidím prášené okno, zkouhačí stále. No, vám něco jako natočím teda. Nevím, jak mě bude slyšet, protože nevím, jak nahlas mám mluvit, protože mám v ušách špunty. Takže vůbec netuším, tak budu tak nějak jakože řvát a uvidíme, jak to dopadne, no. Protože, no nevím, jestli řvu, protože já si myslím, že jako řvu, ale já to s těma špuntama nepoznám. Tak snad mě v tom videu jako bude slyšet, takže uvidíme, no. Ale zajícím se nahádají. Tady v noci sice furt co si jako mrzne a za chvíli jsou Velikonoce, protože dneska je 12. dubna 2022 a bylo krásně teplo, jsme dělali. Jinak, nenatáčel jsem jednu práci, co jsem dělal, protože se mě vůbec nechtělo, jak jsem se k tomu ani nedostal. Teď vám natočím tady, co doděláváme buďák. To jsem myslím točil, právě proto jsme jeli na tu prácu a to jsem netočil. Tak vám natočím tady něco ještě jako děláme, už to tady jako končíme. Tak ať máte něco, nějaké video. A bylo krásně, už jsme dělali normálně klíčečku, pálnička. Jo, a pak prásk přišlo, zima, normálně sněh létal, jako šílené. No a teď tento týden by mělo být teplo a na Velikonoce zas hlásí, že má mrznout, tyjo, normálně jako na peteto. Takže takové typické aprílové počasí, prostě týden krásně, týden hrus. No, jinak Verko teda za kvůli jezdí, sice jezdí silou vůle, ale jezdí. Tak vám tady natočím jednu. No, takové krátké video, protože to bude krátké video. Netáhám to daleko, ale táhám to tady. A tady můj dřevař Tom. Jinak to je, že je to můj synovec. No, tady si si nakřížil. A nevím, ze které strany to teď jako... Asi tady si dva to vezmu. No a už nám tady vlastně po tu cestu bývá jenom tady těch pár habrů a to je všecko, no. Takže bude konec. No. Zvoní zvonec a této trapné akce je konec. Musím nějak sem. To vypadá asi tak nějak. A jdeme na to. Budeš ve videu. Nic, já tě vystříhnu. Viděl jsem si nové GoPro 10. Jo. Točím na něho druhé video. Jo. To první ještě, co jsme dělali, ty buky, tam víš co, tak
Tak tam jsem akorát, co jsem tam ještě, když jsme to přerušili, tak jsem tam jedno video natočil. Je to hrozně těžké, třepesaně to hodně na hlavě. Je to daleko těžší než ta malá, co mám. Co? To má lepší stabilizaci. Ano, to má, to má lepší stabilizaci, protože je to tak těžké. Je tam víc permoníků, co to musí regulovat. Chtěl jsem trochu popojet. Třeba tak mě otočit. No, přetajca. To je ludra. Tupý habr. No. Nic, no. Jedu.
tak, že ono u té kamery opravdu je potřeba lepší stabilizace, protože je fakt těžká a fakt se to na té čelovce třepe ta kamera, takže jenom z toho důvodu tam musí dělat lepší stabilizaci. Že za tu lepší stabilizaci, tak to musíte připlatit, může samotná kamera. Takže to GoPro dělá schválně, dělá to těžší, aby tam musel dělat lepší stabilizaci a potom to stálo víc peněz. Začátkem minulého týdňa hlásili, že má být ke konci tohoto týdňa plus 25 a už to zase změnili a to na konci ukazu velkého ochlazení. Uvidíme, jak to dopadne. No, včera se byl podívat na Afku, úděru, která už kolik už dva roky stojí a hně. Je to fakt katastrofa a pravdě řečeno se mě do toho vůbec nechce půjčet, protože to bude práce a práce a peněz a peněz, které se ani nikdy nevrátí. A no, tady z toho opravování toho vergu a navíc to stejně bude furt stát a já potřebuju prostě něco přejezdit. Jsme to řešili dneska ráno, jsme jeli do práce s tatínkem, ten tady teď není, jel pryč na chvílu, tak uvažuji o tom, že to prodám třeba za 50 tisíc jenom té nástavbě, abych se toho zbavil. A on, že k tomu přidáme něco a koupíme, říkám, nekoupíš nic. Když tomu přidáš, říká, za 100 tisíc nic nekoupíš a když tak úplně ten samý šrok, jako je tady toto. Takže nevím, co to je, co to musíme pořešit. Že to bylo vlastně nejlepší normálně nějakou vlečku za traktor než kupovat prostě něco takového nějakou lávňu, prostě protože to je všechno hodilé a ničemu. Jo a furt bych do toho stejně dovalil prachy. Ono jako to, já bych neměl problém jako to opravit, kdyby ta Avia mě vydělávala, ale protože já to nemám na výdělek, já to mám prostě jenom pro sebe na stavbu, a když vám to nevydělává, tak jako je docela problém do toho hrvat peníze.
že já už stačí, že hrubu peníze tady do tohoto. To taky nevydělám. Je to docela boj, no. Že nevím co, nevím jestli se do toho budu půšťat, protože jako těch oprav je tam fakt hodně na té hlavy. Díval jsem se, že bych tu kabinu zhodil. No to bude taky Exodus. No. Nechnikátní Exodus, už to vidím. Takže nevím, no. Nevím. Fakt nevím, jak to budu řešit. Je to špatné, no. Odsadně to nerůže. Odsadně to prostě nerůže. No, jak vidíte, nemám to ani kam dávat. Není prostě plac. Tady na to, toto už mělo být tento týden odvezené, nebo to už mělo být minulý týden, jenomže do toho zapršalo, takže se odvoz nekonal a teď to tady prostě jenom zavazá. No ale stejně už se tát nebudu, potřebuju sem ještě nacpat tady to, co jsem vám teď ukázal. Tady těch pár habrů, to je jaký dub je tam. No a to je všecko a už jako hotové. A už to bude hotové tady. Takže už mě to tady trápit nebude a já zase budu táhat na jinou skládku. No. Vezmeme si toto. Pravdě řečeno se mě docela... Jak se mě potí čelo. A hlavně tady ta čelovka, co jsem si koupil nová, jak má ty... To vlnkování, aby to neklouzalo na té hlavě, to je tam úplně idiotské a potom to mám normálně vylisované na čele, ty vole. Myslím to asi vyměním za tu gumu, co mám ze staré čelovky, tu gumu jsem sdělal. Mělo by to jít normálně vyměnit, že to je fakt hrůza, jako. No. Tátu. Oh.
Tak, a to je hotovo. To je hotovo, bude jenom takové mini pidi video asi, krátké. Já tu Hergo tu lipu jsem neuřezal, to je taky dlouhá. Krucinál. A tu jsem zapomněl. Tak.
ještě vám když tak asi natočím nahrnování. Podívám se na to. To je zaplášené. Kolik tam mám? 26 minut ten je akurátní čas, takže já už jenom nahrnování, hele, teď se vidím na displeji. Kážu vám traglu. Teď tam mám v záběru tu skvělou plečku. No a teď vám natočím nahrnování a hotové. Natáčá to. Tak si to nosíme na tu gebeňu blbu. A já totiž ani nevím. Já nevím, jestli tam mám nastavené vůbec jako Full HDčko, nebo co tam je, ale tam mělo by tam být Full HDčko 60 snímků za vteřinu. Teoreticky. Prakticky nemám pár. Jak musím narvat ten zbytek a tím to bude vyřízeno. Tady zděs. Teď v tuto dobu, když Rusko útočí na Ukrajinu, tak to je vlastně ruské zakázané v nás mluvit, ne? Takže ruština a ukrajinština je, myslím, dva různé jazyky. Nevím, jestli to je třeba jako, myslím si, že to nějak ne, jako třeba čeština, slovenština, ne? Není? Co mi na to? To je expert na ruštinu a ukrajinštinu. Mě to mohl tady jako napsat, jestli to je jako čeština, slovenština. Je to tak jako podobné, když se prostě domluvíte. Já nevím, no. Jinak, co jsem neukazoval, tak přehrada byla dlouho, nevím, od loňska někdy, nevím od kdy, nějak, tak to bylo asi nějak začátkem roku, bych řekl. To začali vypouštět ještě, když mrzlo, ne? Byla vypuštěná přehrada a už to je spravené. Tam byl nějaký problém s propustí nebo co, že prý tam nějaký kmen stromu do toho vrazil a nějak to tam poškodil nebo co, tak tam tu propust dělali celou novou a aktuálně je přehrada ve fázi napouštění, no ale z té vody tam jako nepřibývá. Vypadá to asi na delší dobu, než se to naplní. Zvlášť teď, jakože zrovna moc jako ono pršalo, ale spíš jakože to udělalo jenom tak jako kašu maltu, ale že by jako napršalo, se řez nedá. No, to jako zas nebyl takový jako déšť, že by kvalitně napršalo, to byl spíš jenom takový déšť, to se prostě nedalo dělat. No, to udělalo prostě jenom takovou mazlavou vrstvu a hotovo. Asi, když se ta přehrada napustí, tak to asi potrvá. Zatím tam teda té vody moc není. No, je mě nějaké vedro. Peče to slunko přes to okno, jak tady jsem měl uvalené okno, nebylo rozbité, ale měl jsem ho otevřené a přetláčel jsem za... Nevím, jestli jsem to
jsem to už neříkal, ne, asi to říkal. Já jsem to říkal, ale netočil jsem. To je rozdíl, no. Měl jsem toto okno otevřené, jo, normálně takto. A jak to, přetláčel jsem habra mezi ostatní habry a utrhla se stava halus a padlo to takto, jak kdyby ta větev přímo na mě. Švihlo mě to právě po tom otevřeném okně, jakoby ten vrch té větve, a urvalo mě to tady ten horní plech, že tu mám oba dva ty plechy, jsou nové. Jo, tady ten to vlastně utrhlo a drželo to vlastně, no, ne, nekecám, tento držel, tento to utrhlo, tady ten se utrhl. A drželo to vlastně jenom tady na tom horním, takže jsem to okno musel sdělat, protože aby to se netřepalo a nerozbilo se to, nevypadlo to, protože tady toto, tady ten super systém zrovna není úplně ideální, aby to tam dobře kvalitně drželo. Takže jsem to okno musel s náma sdělat. No a samozřejmě nám zapršalo a pak jsem šel, nevím, po nějakých 4 dnech znovu do práce a samozřejmě ty plechy jsem měl koupené, protože asi jsem jich měnil i tady na té straně. No a samozřejmě jsem tak nějak jakože na ty plechy zapomněl, takže jsem ji nevzal. A po tom dešti se docela jako ochladilo dost, takže jsem jezdil bez okna, tak jsem si musel topit. No, naštěstí to nebyla taková hrůza, akorát když v tomto směru, protože tak to fukal větr, takže mě to fukalo přímo do okna a na mě. Ale dalo se to přežít, ale dneska jsem šel za společný době do práce, dnes kvůli dešti, takže dneska jsem na to naštěstí nezapomněl, nebo dneska. Dneska ne, už jsem si na to vzpomněl v průběhu doby, co jsem byl doma. A dal jsem si ty plechy do batohu, abych na to nezapomněl, takže dneska jsem to tam namontíroval a hotovo. Tak. No a to je všechno z toho dnešního traktor vlogu. Nebo traktor stupný vlog, nebo něco v tom smyslu. Takže to je konec pro dnešek, já se s váma loučím a uvidíme, natočím třeba něco dalšího, protože myslím, že baterky je tam dost, baterky je tam ještě dost, řeknu na to, půlka, mám tady powerbanku, tak bych to mohl třeba i dobít a nevím, uvidíme, no, teď toto doděláme a ještě se asi přesuneme na nějakou nahodilku, takže ve které pak bude pokračovat, nebo jestli začne něco druhého, nevím. A ještě tak bych třeba ještě něco natočil, nebo to nechám spíš asi až na zítra, no. Mám tady sice ještě tu session, tak bych třeba mohl zde tu session a natočit ještě něco na session, ale nevím, uvidíme, jak se ně bude chtět, takže zatím čus! Asi ohoř, ne? Co?